Dobrý den, děkuji za uvedení. Já se tedy jmenuji Filip Děchtěrenko, jsem z psychologického ústavu. A na úvod je potřeba říct, že já jsem sice původem teoretický informatik, ale nebojte, ta přednáška je připravená tak, že tam budou fotky zvířátek a nebude to nic složitýho. Já vám budu povídat o tématu, které je vlastně důležité pro mnoho oblastí v psychologii nebo obecně i v kognitivních neurovědách, protože pracovat s tím, jak je co podobné, je vlastně strašně důležitý a my to děláme každodenně. Moje hlavní oblast zájmu je skrz vizuální vnímání, což je důležitý smysl, který nám pomáhá získávat informace ze světa kolem nás. A když se podíváme, jak tento proces vypadá, tak my máme nějaký strom, například můžeme vidět strom na louce, který my dopadne ta informace skrz naše oko na sítnici, kde se zpracuje na elektrický signál, jde to do mozku, pak nějakou cestou ta informace se zpracovává dál, až na konci my dostaneme informaci, aha, to je strom. A tahle ta důležitý pro všechno, co se děje při práci s naší myslí a s nějakým způsobem kvantifikací těch informací, co máme, tak je dobrý si uvědomit, že my rozlišujeme to, co je objektivní a to, co je subjektivní. Například v tomto případě v našem stromě se dá říct, že ten strom je vlastně objektivní věc, kterou my můžeme nějak změřit. Můžeme to změřit opakovaně a získat z toho čísla, která můžeme dál zpracovávat. Na druhou stranu my z toho dostaneme i vjem, který potom my můžeme nějakým způsobem zpracovávat a říct si, aha, toto je strom a to je vlastně ta interpretace té naší reality. A tohle ta otázka objektivity a subjektivity je v psychologii, teda specificky v oblasti, která se jmenuje psychofyzika, už poměrně dlouho. To je taková oblast psychofyziky, která se zabývá otázkou, jak my můžeme převádět tu objektivní realitu na subjektivní. Tady vidíte ukázku z jedné studie, co jsme dělali před delší dobou, kde my máme takovýto šum, tomu se říká růžový šum, vypadá to, vždycky říkám, trochu jako mlhovina. A úkolem participantů je v této úloze hledat takový objekt, kterýmu se říká Gaborův cíl. Tady můžete vidět čtyři velmi špatně viditelné černobílé takové jako kolečko, který se stává z černých a bílých pruhů. Tady možná skrz to světlo je vidět poměrně špatně, nicméně doufám, že třeba tady to úplně napravo je aspoň trošku vidět. A ono je vidět, ale samozřejmě je to trochu tréninku. I v tomto šumu, tady například nad tou tečkou, teď už teda jsem ujel, ale tady těsně nad tou tečkou je schovaný ten šum a když se zkoumá v psychofyzice, jak můžeme toto zpracovávat, tak to potom vede na takovéto křivky, kterým se říká psychofyzická křivka, kde my vlastně dokážeme převádět tu objektivní realitu, což je na té ose X, kde my manipulujeme, jak moc dobře je ten náš daný cíl vidět, na subjektivní informaci, a to je pravděpodobnost nebo naše subjektivní vnímání, že my vidíme ten daný objekt. A toto převádění objektivní na subjektivní realitu samozřejmě je otázka, jak se dělá a jestli to platí jako pro všechny dimenze stejně. My když pracujeme v psychologii s nějakými podněty, tak je vždycky hrozně dobré si uvědomit, že máme nějakou tu fyzikální realitu, ve které se pohybujeme a potom my máme nějakou reprezentaci toho světa a těmto reprezentacím říkáme modely. Modely jsou takové zjednodušené krabičky toho, jak funguje svět kolem nás a my si je vytváříme přirozeně a automaticky, protože nám to usnadňuje fungování v našem světě. Takže kdybychom například viděli fotky
těchto tří psů, tak si můžeme každý z nich reprezentovat nějakým jako nějakou informací v našem mentálním prostoru a můžeme se ptát na jejich vzdálenosti, na jejich podobnost, kterou potom můžeme spojovat s tím, jak vypadá ta podobnost v reálném měřitelném světě. Takže není ta otázka podobnosti, protože my se zabýváme právě tou otázkou, jak mapovat ten reálný fyzický svět na ten náš mentální vnitřní svět. Kdybychom viděli tyto dva páry oddělené tou čárou uprostřed, který byste řekli, že jsou podle vás si podobnější? Ten horní pár nebo ten spodní pár? A proč? Protože je stejný tvar a různá barva. Dole máme jednak různou barvu a jednak různý tvar. A co v tomto případě? To už je těžší, že? Protože ta naše jednoduché pravidlo, ty mají stejný tvar, ty mají stejnou barvu a teď je otázka, co vlastně je víc. A ta situace je ještě komplikovanější, protože když opustíme jednoduché geometrické objekty, tak se dostaneme do reálného světa, tak tady byste řekli, že který pár je podobnější? Ten horní, protože obsahuje oba psy, zatímco ten spodní obsahuje kočku a psa. A toto je velký problém v celé vědě, že my máme takovou škálu, kde na jedné straně máme dobře popsatelné problémy, které můžeme snadno rozhodnout, jako například tyto geometrické tvary, kde můžeme snadno říct, jak ty tvary popsat. A na druhé straně máme ale tu realitu, která nás zajímá daleko víc, která je ale komplexnější na vytvoření jakéhokoliv poznání. My naštěstí se posouváme od té, děláme přesně jednoduché, ale trochu nudné věci, postupně k těm děláme komplikované věci také co nejvyšší mírou přesnosti. Kdybychom chtěli popsat tedy, jak změřit podobnost, co si lidé myslí, že jsou podobné tyto dvě fotografie. Tak těch metod je několik, já vám je tady představím a některé jsou poměrně banální a v zásadě by vás mohly i napadnout. Nejjednodušší, jak se dá zjistit, jak moc jsou podobní tyto dva psy, co si o tom lidé myslí, tak je, že se jich zeptáme. Když se jich zeptáme, tak se pohybujeme zase na nějaké škále subjektivní podobnosti, protože každý z nás dá nějakou odpověď. Ta odpověď vypadá typicky tak, že náš mozek provede nějakou jako netriviální kalkulaci a my na základě té kalkulace dostaneme do našeho jako vědomí signál, že řekneme a já si myslím, že jsou podobný vlastně docela dost. A potom jsou přístupy skrz nějaký objektivní přístup, které pracují s tím, že my ty jednotlivé podněty, co máme, ohodnotíme a potom dáme dohromady tu informaci o tom ohodnocení. Takže úplně to nejjednodušší, co se dá udělat, je, že se zeptáme, jak moc podobné jsou si tyto fotky, kde jedna bude znamenat, že jsou si velmi podobní a 7 bude znamenat, že jsou si velmi nepodobní. A když se zeptáme takto lidí, tak nám každý vrátí nějaké číslo a s tím potom můžeme pracovat dál. Výhoda této úlohy, že je poměrně jednoduchá. Pokud jste někdy vyplňovali nějaký psychologický test, tak jste pravděpodobně viděli otázky, jak moc souhlasíte s tvrzením, že večer bývám unavený, od naprosto nesouhlasím po naprosto souhlasím. Tyto položky jsou v psychologii doma, říká se jim Likertovy škály a jejich výhoda je, že ten převod toho komplexního signálu, co nám spočítá mozek, na nějakou poměrně jednoduchou sadu odpovědí, lidi docela dobře zvládají. Jo, prostě vy dokážete říct, tak jsou si, neřekl bych, že jsou si velmi podobní, neřekl bych, že jsou si velmi nepodobní ty dva psy, tak bych řekl třeba něco jako dvojka v tomto případě. Když my vidíme tyto objekty, jako jsme viděli, tak
My samozřejmě, stejně jako jsme to viděli tady u těch geometrických tvarů, nějakým způsobem zpracováváme ty jednotlivé komponenty nebo vlastnosti těch daných podnětů. Takže například pro tyto geometrické tvary bychom mohli říct, tak tamhle ten ovál je modrý, tenhle ten ovál je červený, tenhle ten obdélník je taky červený, takže bychom každý z těchto podnětů mohli popsat dvěmi vlastnostmi, tvarem a barvou. A teď samozřejmě jenom, když se vrátím zpátky k těm psům, tak ty asi nepopíšu jenom tvarem a barvou, protože těch vlastností je daleko víc. Sami jste zmiňovali, jedná se o psy, jedná se o kočky, takže těch jako kombinací toho, o co bychom mohli řešit, že tamhle ten leží na trávě a tamhle ten má jedno ucho zdvižený. A to je vlastně velké množství informací, které my můžeme z toho nějakým způsobem získat. A teď my, když tedy porovnáváme, tak my vlastně si sami spočítáme podobnost těch jednotlivých dílčích vlastností a řekneme si, aha, tak tyto mají stejnou barvu, ale jiný tvar, tyto mají jiný tvar i jinou barvu, no tak musí být podobnější ten s tou barvou i tvarem. Jak jsem říkal, u těch jednoduchých podnětů to většinou zvládneme, u těch komplexnějších to bývá otázka, jak se to přesně dělá. Protože těch tvarů, a my tady uvidíme takovéto obrázky s kuličkami, tomu se říká bodový graf. A obecně je dobrý si představit, že ty prostory podobnosti, to znamená, já když budu přemýšlet o podobnosti jednoho psa a druhého psa, tak jak jsem říkal, můžeme se bavit o na čem ten pes leží, jestli má vyplazený jazyk nebo ne. A je to spousta dílčích vlastností, které my vůči sobě navzájem porovnáváme. A kdybychom to chtěli zobrazit, takovouhle věc, tak nám to selže, protože my se budeme pohybovat v nějakém prostoru podobnosti, který má třeba 5000 jako dimenzí. To si nikdo z nás neumí představit. Když si někdo z nás představuje 5000 rozměrný prostor, tak se na to používá takový trik, že si představíme 3rozměrný prostor a řekneme 5000. A protože ale to potřebujeme umět nějak zobrazit do něčeho, co se nám vejde na papír, tak se používá technika, která se říká multidimenzionální škálování, ve kterém se ty vztahy vzdáleností v tom komplexním prostoru zkusí převíst do co nejlepší reprezentace něčeho, co můžeme vytisknout na papír, tedy do 2D. Tady máte ukázku, že kdybychom měli například 3D model, ve kterém vidíte, že tady máme trochu stranou ty červené puntíky, tady se nám táhnou černé a zelená, modrá a žlutá jsou víceméně dost blízko sebe. Tady bychom provedli tuto techniku, která nám to zobrazí do 2D, tak bychom mohli dostat takovou tu vizualizaci, kde vidíte, že spousta těch věcí pořád nějak platí, protože ty červené jsou pořád stranou a zelená, modrá, žlutá se nám překrývají. Samozřejmě to je zjednodušení reality. Jo, když se vás někdo zeptá, jak se máte, tak samozřejmě to je taky komplexní problém. Jste možná nevyspalí, mohli vám přidat v práci nebo ve škole jste měli úspěch a teď to všechno zkombinujete a řeknete dobře. Jo? A to je podobná redukce, kterou my provádíme tady, že zjednodušujeme všechny ty podobnosti do nějakého jednoduchého dvojrozměrného prostoru. Nyní nastává problém s touto jednoduchou metodou, a to je ten, kdybychom ji chtěli použít na reálné problémy, tak samozřejmě můžeme, protože lidi to zvládají odpovídat. Co je ale ten problém, že když budeme mít například jenom dva nějaké objekty, tady mám označeny kuličkou, představte si, že každá kulička je jeden pes, tak abych porovnal podobnost těchto dvou objektů, potřebuju se lidí zeptat jednou. Když tam přidám další objekt, tak už se potřebuji zeptat třikrát, protože kromě té původní podobnosti se ještě musím zeptat na podobnost každého z těch dvou. No a teď se nám to komplikuje, přidám další, zase nám ten počet potřebných porovnání poroste a když bych jich tam měl 10, potřebuji už
45 porovnání. A kdybych měl 100 položek, no tak potřebuji už 4950 porovnání. A kdybych chtěl pracovat s tím, jak lidi hodnotí podobnost psů, no tak jich budu potřebovat řádově víc než 100 fotografií. Protože ty psy můžou sedět, můžou běžet, můžou mít vyplazené jazyky a kdybych chtěl popsat to komplexní chování, no tak potřebuji těch fotografií tisíce nebo desetitisíce a na to mi to by mi nikdo nevydržel. Jo? Představte si, že byste měli 4950krát odpovídat na podobnost různých fotek psů, to byste mě hnali. Takže potřebujeme nějakou jinou metodu, která by nám zvládala i reálnější situace. Protože tady nám to roste nějak jako víc než lineárně, takže potřebujeme něco, co nám funguje relativně dobře. Ty techniky na způsoby řazení jsou různé a jedna z těch metod, nebo z těch alternativní přístupy, jsou skrz metody řazení, aby to správně řekl, a jedno z těch nejjednodušších, co se dá použít, je kvéřazení. Což je mimochodem i dobrá technika, když třeba potřebujete ohodnotit, když učitel potřebuje ohodnotit nějaké eseje studentů nebo máte nějaké životopisy, co potřebujete ohodnotit, tak vy si uděláte takové kategorie, ve kterém máte kastlíky, do kterých dáváte jednotlivé prvky, přičemž v té dané kategorii, v tom sloupečku, jsou z pohledu vašeho nerozlišitelný. To znamená, z toho vám vyjde, že jedna esej je nejlepší, dvě jsou skoro nejlepší, tři jsou na třetím stupni a tak dále, až jedna je úplně nejhorší. A když toto necháte respondenty udělat, oni to nějak zvládnou a dostanete poměrně hrubozrnou škálu toho, jak jsou ty věci podobné, s tím, že samozřejmě nedokážete rozlišovat v rámci tady třeba ta nula, máte 6 nerozlišitelných stimulů. Další, co se dá použít, která je taky poměrně rychlá a dá se použít pro větší množství podnětů, tak je, že budeme rozřazovat na hromádky, které jsou podobné a nepodobné. Takže kdybychom měli například tady toho psa a měli bychom rozřadit tyto tři fotografie, jak nám přijdou, že jsou podobné nebo nepodobné, tak bychom mohli rozhodnout, například to je moje řazení, samozřejmě může to být jinak, že tady jsou dvě fotografie podobné a tady jedna fotografie nepodobná. To, jak to hodnotíme my, je samozřejmě, protože se jedná o subjektivní hodnocení, tak těch možností může být vícero. Umím si představit, že by někdo řekl, že té horní fotce jsou podobné ty dvě fotografie, co jsou na trávě, protože obě vlastně mají tam sice zvíře, ale kočka nebo pes, to je jedno, hlavně, že to je v hezký přírodě. A poslední z těch metod, která se dá použít, ono obecně ty řadící metody jsou oblíbené v tom, že lidi je zvládají poměrně dobře. Když vám řeknu, seřaďte svoje kamarády od nejlepšího po nejhoršího a můžete mít ty jako skupiny říct, tohle jsou moji nejlepší kamarádi, tohle jsou moji o trošku horší kamarádi, lidi to zvládají. Poslední z těch metod se jmenuje hierarchické řazení, ve kterém my ten proces toho třízení na lepší, horší děláme několikrát. To znamená, máme-li tyto čtyři zase kuličky, představte si psy, tak já bych mohl říct, prvně to rozdělím na lepší a horší, a pak to rozdělím ještě jednou a vlastně dostanu uspořádání nějakých čtyřech nejlepších, jaký je pořadí těchto čtyřech prvků. Tady jenom ukázka z jedné studie, kde jsme to teď nedávno používali s jednou kolegyní z Chicaga, ve kterém nás zajímalo, zda lidé, zda když porovnáme výkon v paměti u běžných studentů a studentů uměleckých škol, jestli budou mít nějaký lepší výkon v paměťových úlohách. Takže ta úloha vypadala tak, že jsme nechali studenty si zapamatovat sadu fotografií, pak jsme jim dali takovou úlohu na zmatení nepřítele, ve kterém viděli postupně několik číslic a pak ty číslice měli reportovat, jako když na číselníku starých telefonů byste zapisovali to krátké číslo, co vidíte. Tomu se říká úloha na pracovní paměť. A potom předtím, než jsme otestovali zdanou fotografii viděli, jsme je nechali
ty fotografie namalovat. A ukazuje se, že ty rozdíly jsou, že umělečtí studenti mají o trochu lepší paměť než běžní studenti, ale zase jim jde o trošku hůř ta úloha s těmi čísly na pracovní paměť. No a v druhé části té úlohy, kdy jsme měli hrozně moc kreseb od těch studentů, nás vlastně zajímalo, které ty kresby jsou horší a které jsou lepší. A tady máme ukázku čtyřech kreseb této koupelny, co vidíte tady s tím záchodem, kde vidíte čtyři různé reprezentace, jak to namalovali čtyři různí lidé. A teď těch kreseb nebylo samozřejmě jenom čtyři, těch kreseb bylo v této části asi 60, takže respondenti přišli, měli 60 kreseb, ty měli rozřadit na dvě hromádky lepší, horší, pak to zopakovali znovu na hromádky lepší, horší a ještě po třetí, takže vlastně takhle třikrát to rozdělili na vždycky každou hromádku na lepší a horší a i při těch 60 to trvalo asi 50 minut, jo? Takže dlouhý proces. Takže kdybych to rozdělil já, tyto čtyři fotografie, tak bych řekl, ty vlevo budou ty lepší, ty vpravo budou ty horší. A kdybych to rozdělil ještě jednou, tak bych mohl říct, že nejlepší je támhleta úplně první a nejhorší je támhleta fotka, kde je jenom ten záchod a nic jiného. Takže tohle to jsou metody řazení. Pořád nám to úplně neřeší ten problém, co když toho bude hodně. Funguje nám to už docela dobře pro jako 50 stimulů srovnat vůči sobě, ale pořád se dostáváme na velká čísla. Další z těch metod, která je poměrně zábavná na vyplňování, tak se jmenuje prostorové uspořádání. Ta vypadá tak, že když potřebujete získat, jak lidé hodnotí podobnost různých lidí nebo zvířat, slov, písniček, co vás napadne, tak my je necháme ty jednotlivé podněty uspořádat, že je tahají po monitoru myší a dávají je, jak jim přijdou, že jsou blízko, které jsou podobné a které jsou nepodobné. Takže tady například vidíte, kde lidé hodnotili, jak si jsou podobní jejich kamarádi, tady hodnotili zvířata, kde hodnotili to podle dvou dimenzí. Na jedné vidíte, které jsou domácí a která nejsou domácí zvířata. To je ta vpravo nebo vlevo. A nahoru a dolů jsou, jak moc jsou nebezpečná, ne, velikost, pardon, jak moc jsou nebezpečná a vpravo jsou, vlastně vlevo pravo, pardon, jak je často lidi jí ty zvířata. Takže vidíte, že prase nebo kráva jsou hodně vpravo, protože ty jíme, na tom je velká shoda, že se zvířata jí. Kočka na druhou stranu je jako někde uprostřed, protože ta spadá do kategorie my je třeba nejíme, některý národy, jo? A takový medvěd spadá do kategorie jako ty nejíme ani náhodou. A tak to můžeme vlastně uspořádávat ty podněty podle různých dimenzí a ty vzdálenosti, které potom jsou mezi těmi danými fotografiemi nebo těmi podněty, je vlastně to, jak my si myslíme, že tyto podněty jsou podobné. A výhoda této metody, ona existuje ještě jako lepší verze, to, co tady ukazuju, to je ten SPAM, potom ještě existuje jakoby vícerozměrná metoda, kde se to opakuje víckrát, ale ta už je komplikovaná, bych to tady jako ukazoval, nicméně vychází z tohoto přístupu. No a teď ta výhoda toho je, že my potom můžeme si z toho udělat, tomu se říká matice nepodobnosti, takovou tabulku, ve které shrneme, jak moci jsou některé podněty podobné nebo nepodobné. Kdyby v tomto případě znamenala sedmička, jsou si hodně podobné a jednička, jsou si hodně nepodobné, tak bych mohl například říct, že ty dva horní psy, tak jejich podobnost je šestka.
moje subjektivní hodnocení na škále 1 až 7. U tohoto psa, tohoto kočky bych řekl, že to je trojka, protože přece jenom oba jsou aspoň jako na zeleném prostředí a tady ten pes a ta kočka, to by byla dvojka. A potom bych z toho mohl udělat takovou tu tabulku, takovou tu matici, kde v každém řádku a v každé buňce je vlastně podobnost toho, co je v řádku a toho, co je ve sloupečku. Takže vidíte, že podobnost tohohle psa s tímto psem je 7, je maximum, no protože je si podobný sám sobě perfektně. Co může být víc? To stejné platí pro ostatní dva obrázky, které také mají 7, a takhle bych semka dopsal tato čísla, která jsem získal z těch hodnocení předtím. Tuto matici tady vidíte, že ji konstruuju z té jednoduché podobnosti, ale úplně stejně bych ji mohl zkonstruovat přímo z tohoto přístupu, protože ty jednotlivé vzdálenosti, které tady mám, jsou vlastně přímo položky této matice. A tato matice nepodobnosti je aktuálně jedna z těch jako nejčastěji používaných metod, když se bavíme o tom, jak lidi hodnotí nějakou komplexní sadu podobností různých podnětů. Anglicky to najdete pod termínem Representational Dissimilarity Matrix, RDM, a je to součástí mnoha článků, protože vám dokáže velmi komplexně popsat a srovnat, co si o tom myslí například jako nějaká zobrazovací data, anebo co si o tom myslí, nebo respektive jak by to hodnotili ličtí respondenti. Takže tady vidíte, že já jsem schopný vzít pro nějakou sadu podnětů, spočítat nějaký jejich jakoby vzor, spočítat jejich nepodobnost těch dvou vzorů a z toho mi vytvoří takovouto matici, která může být vytvořená chováním, to znamená, jak lidi odpovídají, která může být vytvořená nějakým počítačovým programem, protože já jsem schopný zpracovávat ty symboly strojově, anebo můžu vzít dokonce i nějakou aktivitu, například jako z nějakých zobrazovacích metod. A vidíte, že mám 3 stejně velké tabulky, které můžu vůči sobě porovnat. Jak se to získává z mozku, tato informace? Ono to je poměrně jednoduché, to znamená, když člověk zvládne všechny ty dílčí kroky a dostat se finálně do té tabulky, už je to nejmenší. Například, když bychom vzali data z funkční magnetické rezonance, tak to je prostě velikánský magnet, který měří mozkovou aktivitu nepřímo skrz průtok krve, který nám potom vede k takovýmto vlastně mapám, který nám říká, které ty části mozku jsou aktivní při které mozkové aktivitě. A teď my jsme schopni z toho se dostat na úroveň, tomu se říká voxely, jednotlivé jednotky v té analýzy jako mozkové aktivity, kde každý ten voxel má nějakou svoji aktivitu v čase, protože většinou v tom skeneru nejste jako, že by vás tam strčili a hned jste šli ven. Typicky tam býváte nějakou delší dobu a tím pádem vy vidíte, jaký byl průběh, co dělal ten neuron v tomto daném čase. No a jestliže my máme takovou tu aktivitu v čase pro různá místa mozku, tak potom jsme z toho schopni spočítat takovéto hezké barevné matice, které budou říkat, jaká je podobnost aktivity neuronu 1 a neuronu 2, jaká je podobnost aktivity neuronu 2 a neuronu 3, případně tam nemusí být neurony, tam můžou být celé nějaké jako oblasti zájmu, což jsou v podstatě nějaké funkční úseky mozku, které nám rozdělují tu aktivitu, která se na něco specializuje, a jsme schopni tvořit takovéto hezké barevné matice.
Takže toto je jedna z těch metod, která se dneska používá hodně, kdybyste potřebovali porovnat mozkovou aktivitu s jakoukoliv behaviorální aktivitu lidí, tak RDM je jedna z těch metod, po které se dá snadno šáhnout. Toto je samozřejmě, jsme se zatím bavili o otázce, že my hodnotíme tu podobnost nějakým jedním číslem. Jenomže je otázka, jak my dostáváme ty jednotlivé odpovědi a jak to můžeme zpracovávat. Takže když bychom se bavili o těch geometrických tvarech, no tak tam ty jednotlivé komponenty můžeme i domyslet. Jak jsem říkal, tady by to mohl být počet hran, mohla by to být barva, mohlo by to být i třeba natočení vůči nějakému jako kanonickému tvaru. Jenomže co použít pro komplexní stimuly, jako je fotografie? Máme si je vymyslet, máme si vzít něco, co nám poradí kamarád? To samozřejmě je komplikovanější. A jeden z těch přístupů, jak pracovat, co jsou teda ty vlastnosti, co porovnáváme mezi objekty, tak je skrz takzvaný representational embeddings, zase velké téma, které se dneska řeší v mnoha konkrétních oblastech vědy. A jeden z nich určitě znáte, pokud jste někdy viděli ChatGPT, jazykový model, který je dneska všude, tak jste si možná řekli, doháje, jak on to ví, co po něm chci, jak on si to jako vnitřně reprezentuje. A to, jak si to vnitřně reprezentuje, je vlastně dost prozaický. Jedná se o nějakou posloupnost čísel, s kterou on dokáže pracovat, a té posloupnosti čísel se říká representational embeddings, a to je vlastně to, co si ten model myslí o tom daném vstupu. Jenomže je otázka, jak můžeme najít, protože u jazykového modelu ChatGPT tam to je o něco snazší, protože víme, kam šáhnout v té krabičce a vytáhnout, tohle jsou ty dimenze, v kterých ten model přemýšlí, ale jak to zjistit u lidí. A na tohle vyšla studie od Martina Hebárta, která jako je velmi vlivná, přijde mi, že je jako taková wow pro spoustu lidí, včetně mě. A oni použili velmi jednoduchou úlohu. Vidíte tři obrázky a máte říct, která z nich podle vás se nejvíc liší od ostatních. Se na to chvilku podívejte. Tak kdo si myslí, že nejvíc se liší z těchto tří preclík? Ruku nahoru. Kdo si myslí, že podložka? A kdo si myslí, že koala? Tak, lehký průzkum tady řekl, že nejvíc lidí si myslí, že podložka se liší nejvíc, nicméně tady to rozhodně není jako 100% shoda. A to, co oni vymysleli v této úloze, je, že dávali lidem mnoho takovýchto trojic, a ten jejich přístup byl založený na dvou takových tricích. První byl, že jak jsem říkal, když máme hodně objektů, který chceme vůči sobě nějak srovnávat, no tak je to trochu problém, protože nám to roste s šíleným množstvím. A oni řekli, dobře, co kdybychom jich vybrali jenom málo a zbytek nějakou fintou dopočítali. To znamená, že oni nepoužívali všechny ty objekty. Tady vidíte, že oni jich použili 1854 objektů, ale oni si jich vzali jenom 2%. Takže vlastně jenom zlomek toho celkového počtu. Takže vám chybělo hrozně moc možných trojic, prostě vzali si jenom nějaký a zbytek dopočítali. To znamená, že když bych se vrátil zpátky tady k této matici, kterou jsem tady měl, tak oni v zásadě vytvořili takovouto matici, která měla v sobě hodně dír, a oni věděli trik, jak ty díry dopočítat, kolik by to bylo, kdyby jsme se reálně lidí ptali. Tak to je první trik. A druhý trik je, že oni natrénovali model, neuronovou síť, která se učila odpovídat, co by udělali lidi na základě té matice, kterou jsme měli. A potom pro tento model počítačový si vzali ty její embeddings, to, co si ta síť o tom myslí,
A to byly ty dimenze, které se používaly pro to rozhodování. A tohle je velká věc v tom, že nám to vlastně umožní detekovat ty dimenze, které lidi používají pro rozhodování. Což u těch geometrických tvarů bychom třeba vymysleli, nicméně u psů už je to komplikovaný. Tady jsou vidět ukázky dimenzí, které jim z toho vylezly. Oni používali objekty, to znamená na tom objektu typicky byla jako nějaká jedna až málo věcí. A třeba vidíte, že dimenze 3, která z toho modelu vylezla, tak je dimenze něčeho, co se týká jako živých věcí. Takže prostě vidíte, že na všem jsou na těch typických exemplářích, které se rozhodují podle této dimenze, jsou různá zvířata. Na té druhé zase něco, vidíte, že to všechno je hodně barevný, že prostě jsou tam věci, které mají v sobě hodně barev a pak tady jsou takové jako specializované prostě něco, že je vlastně tam jako kulatého, jo, prostě tady zase něco jako hodně, hodně cenného. A když jsme schopni udělat takovéto dílčí dimenze, podle kterých se lidi rozhodují, tak jsme dokonce schopni říct, z jakých dimenzí se skládá konkrétní objekt. To znamená, že například u ryby tak je tam hodně silný, že se to týká něčeho, co je živý, a taky se to hodně týká něčeho, co je jako se týká vody nebo modrý a docela barvy tam jsou a pak jsou tady nějaký brouci nebo že to je hnusný, což teda zrovna ta ryba tam ty brouci nejsou, ale samozřejmě je to statistický model, který tomu hledá nějaké podobnosti. Tohle si můžete představit, že každý z nás je nějak unikátní a když my dokážeme popsat lidskou osobnost různými modely, z toho ten nejznámější, který se používá, je takzvaná velká pětka, že je 5 dimenzí, na kterých popíšeme lidskou osobnost, což je třeba míra extraverze, intraverze, míra neuroticismu. A tohle si můžete představit, jak řekl můj kolega Jirka Lukavský, jako takový big five pro objekty. Jo? Co si myslí, jak popsat objekty nějakou takovou sadou dimenzí. A dokonce potom můžeme z toho tvořit takovouhle matici, takovýhle jako graf. Zase to je to MDS, jak jsem říkal, to zobrazení té komplexního prostoru takhle na obrázek, kde vidíte jednotlivé objekty, které mají samozřejmě různou svoji variabilitu, některé jsou si podobnější a některé jsou si nepodobnější. A tady je třeba ukázka, teď my jsme tu metodu používali v jedné nedávné studii, ve kterém jsme teda neměřili podobnost objektů, ale měřili jsme podobnost textur u dřeva. Protože představte si, že potom budete chtít jít do obchodu, budete si chtít koupit židli, řeknete si, tato židle se mi moc nelíbí, já bych to dřevo potřeboval víc. A teď co říct, já bych to dřevo potřeboval víc. A v této studii tedy participanti viděli takovéto trojice, ve které měli říct, jestli je víc podobná tomu nahoře, ta vlevo nebo vpravo. A ono to ještě bylo celé komplikovanější v tom, že to nebyly jenom obrázky, ale byly to videa. A navíc to video bylo v něčem takové jako trochu psychedelické, protože ono kolem toho materiálu jezdilo světlo, takže ono to někdy blištilo a někdy to tolik neblištilo. Protože z pohledu vnímání percepce materiálu je poměrně klíčový, jak ten materiál odráží nebo neodráží světlo. A v našem případě ty dimenze nebyly takhle hezké, že bychom řekli, tam máme nějakou jako čárovitost, strukturovanost. My jsme museli ještě přijít s dalším dílším experimentem, kde jsme se snažili propojit těch našich 9 dimenzí, které jsme našli s nějakými jako popisy, kterým lidi rozumí, takže například hodnocení barevnosti toho materiálu dřeva nebo hodnocení jako direkcionality, jak moc jsou ty čáry případně orientovány jedným směrem a dělali jsme nad tím nějakou jako zvukovou analýzu, která nám říkala, které ty dřeva jsou si navzájem obecně podobnější.
Pro tento náš konkrétní případ to tak idylicky nevyšlo, že bychom našli dimenze dřeva. Na druhou stranu, ona je to pěkně těžká úloha. Když vidíte, máte říkat, které dřevo je podobnější jinému, to je daleko těžší, než říct, jestli je spíš ta podložka se liší od koaly, anebo ne. A další z těch přístupů, který se dá použít, je, no prostě se lidí zeptáme, co by používali na to rozhodování. To je studie, která teď aktuálně běží, respektive zítra, pozítří spouštíme další kolo sběru, takže vám teď nemůžu říct, jak to všechno dopadne, aspoň vám ukážu, jak lidi o těch věcech rozhodují. My teď v novém projektu, co zkoumáme, tak nás zajímá, jakým způsobem pracujeme, co je typické, co je netypické. Takže možná, když přijdete příští rok, vám povím něco o tom, jak přemýšlíme, co je typický nebo netypický exemplář. A v té studii jsme lidem ukazovali fotografie kuchyní, obyváků a ložnic. Tyto tři jsme si vybrali kvůli tomu, že umíme generovat strojově, že máme na to počítačový program, který nám vyrobí ložnici, která vypadá jako reálná, ale nikdy neexistovala. A nechali jsme hodnotit respondenty tyto fotografie na dvou škálách. Jak moc by se hodilo použít nálepku ložnice, protože můžou existovat místnosti, které by jste řekli, no tak vlastně to ložnice je, ale je taková trochu divná. Jo? Prostě studentská nebo vojenská ubytovna vlastně tak trochu odpovídá ložnici, ale asi to není to, co si představíte, když vám řeknu, toto je ložnice. A potom jsme ještě se zabývali otázkou, jestli vypadá podobně jako ložnice, protože prostě můžou být zase dětský pokoj nebo dětská hračka, která rozhodně jako ložnice neslouží, ale jako ložnice může vypadat velmi, velmi dobře. No a to, co se nám ukázalo, je, že ty dvě věci spolu velmi souvisí, že lidem to moc nejde rozlišit, co je, co vypadá jako ložnice a co se chová jako ložnice. A proto jsme přistoupili k tomu, co tedy lidi používají za to rozlišování, co je nebo není typická ložnice. A udělali jsme studii, ve kterém jsme lidem zobrazili 20 fotografií různých ložnic a zeptali jsme se jim, dobře, tak kdybyste měli rozlišovat mezi ložnicemi, že nějaké jsou jiné než ostatní, co byste používali za pravidla? Protože to je něco, jako jsem se vás na začátku zeptal, u těch geometrických tvarů to je oválný, to je čtvercový. Možná, že jsme schopni vymyslet nějaká podobná kritéria. I u takového komplexního tvaru, jako jsou objekty v místnosti v domácnosti. A každý vygeneroval z těch respondentů několik kategorií, my jsme je klasifikovali, ohodnotili tu schodu a tady vidíte například počty, kolikrát ty respondenti zmínili, že tohle pravidlo je pro ně důležitý, takže máme tady kategorii barevnosti, že lidi zmínili, já bych hodnotil, který ty ložnice jsou jakoby přirozeně barevný nebo divně barevný. Máme tady, kam kolega to nazval, peřinovost, jo, on tomu dával takový jako familiární názvy, to znamená, jak moc tam jsou peřiny v té dané ložnici, protože to je jako něco, co by se očekávalo, že ty ložnice se můžou lišit, některé je můžou mít ty peřiny ustlány, některé je mohou mít vlastně velmi, velmi rozbordeleny, nebo nemít vůbec. A takhle vidíte, jak nám to klesá, například útulnost zmínilo už, já nevím, nějaký jenom tři respondenti, že by je zajímalo, která z těch ložnic je vlastně útulná. A teď máme tyto vlastnosti, tak my na jejich základě potom můžeme pracovat právě jako s tím, co je si podobnější nebo nepodobnější, protože máme pro každou z těchto hodnot odpovědi na ano, ta ložnice se liší od ostatních, protože tam úplně chybí peřina a to je fakt zvláštní.
A teď to poslední, co my používáme už dlouho, jak jsem říkal, já jsem informatik, jsou prostě neuronové sítě, které dneska jste pravděpodobně viděli skoro v každé přednášce, na které jste byli, jak někdo nazval, já to možná přeskočím, tak nepřeskočím, to je moc daleko, ale ty neuronové sítě jsou dneska používány poměrně hodně. A ty neuronové sítě jsou vlastně inspirovány skutečným, jak je reprezentován lidský mozek. To znamená, ty jednotlivé kuličky odpovídají neuronům, které se stávají odborníky na dílčí problém toho celého prostoru. Takže například tady bychom mohli mít neuronovou síť, která by se nám měla za úkol naučit, jakým způsobem, nebo zda na dané fotografii je muž nebo žena, jestli tam je, jestli je ten člověk mladý nebo starý. A oni ty neurony v podstatě hrají takovou tichou poštu, kde každý neuron sleduje jenom malou dílčí část a volá na další, co si o tom myslí. Když jste viděli Pána prstenů, kde se zapalovali ohně postupně, kdo viděl oheň, zapálil a ten viděl další, tak tady to je vlastně v něčem podobné. A ta informace tedy nám plyne od startu až do konce a ta neuronová síť se může naučit nějakou konkrétní úlohu. To trénování, to je to, co je na tomto nejtěžší. Když například bychom se chtěli ukázat, že tahle neuronová síť naučí, co je na fotce, tak ona by mohla říct, no já si myslím, že na této fotografii je les a ta tloušťka těch červených čar značí, jak moc ten neuron křičí na ten další neuron, čím je ta čára tlustší, tím víc na něho křičí, nebo respektive tím víc ten neuron dá na ty neurony, co jsou tady, takže tento neuron nejvíc dá na to, co si myslí tento neuron. No a to je špatná odpověď. Tady není les, že jo, to jsou hory. Tak řekneme, prosím tě, oprav si to, abychom to mohli použít příště lépe. A tak když si představíme jinou tu opravu, tak ta neuronová síť říkala, no já jsem jako hodně poslouchala tenhle neuron, ale to bylo špatně, já už ho příště poslouchat nebudu. Na druhou stranu tyhle ty dva mi radili vlastně o něco líp, já je budu příště poslouchat o jako lépe. A tento proces učení je to, co trvá strašně dlouho. Kdybyste si chtěli udělat vlastní ChatGPT, tak to můžete rovnou vzdát, protože na to potřebujete hrozně moc grafických karet a hrozně moc strojového času, takže my například vlastně jenom paběrkujeme, že my tak sbíráme to, co už někdo natrénoval za nás na velkých výpočetních klastrech a používáme to pro konkrétní úlohy. Jak někdo řekl, to je to, k čemu jsem chtěl skočit, jenom na konferenci řekl, že neuronové sítě jsou takový nový makakové pro vědu, protože my vědci máme rádi moderní hračky, takže když se objeví nějaká nová moderní hračka, všichni si ji musí pořídit a něco s ní dělat. Takže aktuálně už to nejsou teda hluboké neuronové sítě. Tady vidíte, že mám informace z hluboké minulosti, rok 2019. Dneska je strašně moc věcí, co využívá ChatGPT nebo DALL-E a zase prostě frčí, když to tak řeknu, něco jiného. A to, co jsme dělali my a co používáme do dneška, protože ono to pořád funguje daleko líp než některé jiné metody, tak jsme používali síť, která se jmenuje AlexNet, kde tato konkrétní síť, kde každá z těch krabiček značí hrozně moc neuronů, jenom třeba pro představu, tahle ta poslední krabička má 4096 čísel a tahle neuronová síť se naučila rozpoznávat, co je na fotografii. Takže tady vidíte, že pro tuto fotku, on by řekl, jedná se o venkovní fotografii a s nějakou 66% pravděpodobností si myslím, že se jedná o listnatý les a s 12% pravděpodobností se jedná o lesní cestu. Což ta lesní cesta se zdá, že to možná je trochu mimo. Na druhou stranu, když se podíváme, kde vede to světlo, ono možná v něčem trochu to taková cestička by vlastně mohla být.
A ten trik, co používáme my, je, že když si ta neuronová síť něco myslí, my si vezmeme to její embedding, tomu se říká deep features, takže když by si neuronová síť myslela něco pro tuto fotografii, tak dostaneme po každý nějakých 4096 vlastností a jsme schopni porovnat vzdálenost těchto dvou vlastností. To vám řeknu za chviličku, jak to děláme, protože to není nic komplikovaného. No a potom, když to uděláme pro všechny fotografie, které máme, tak dokážeme vytvořit takovýto prostor podobnosti, kde každý z těch puntíků značí jednu z fotografií. Vidíte tam barevně označené některé konkrétní kategorie, takže třeba vidíte, že tato červená kategorie je zábavní, jsou zábavní parky. Tady máme skříně a třeba tady ta jedna osamělá fotografie je fotka zábavního parku, kterou by ta neuronová síť reagovala dost podobně jako na nějakou skříň. Otázka, jak to vypadá. Jo, a tady vidíte třeba kategorii vln, což jsou prostě fotografie mořských vln, což je rozhodně něco, co lidem jako nejde zas tak dobře jako rozpoznávání zvířátek. A teď my se ptáme na otázky, jaké vlastnosti má tento prostor, to znamená, když chceme popsat podobnost fotografií a lidské chování, tak tady například vidíte, že jsme zavedli nějaké dvě metriky, jako řídkost a uniformita, kde vidíte, že řídkost znamená, jak daleko jsou nejbližší sousedi. Jo, prostě tak, kdybyste si představili, že tohle jsou města, tak to je nějaká jako velmi řídce osídlená část země, zatímco tady vlevo to jsou jako velmi hustě osídlené části země. A tady je zase, jak moc ty nejbližší sousedi jsou ze stejné kategorie, to znamená, tady jsou všichni nejbližší sousedi sice daleko, ale pořád to jsou vlny nebo zábavní parky. Tady jsou sice všechny daleko, ale zároveň to jsou různé kategorie. A s tím my děláme paměťové experimenty, protože ty neuronové sítě vlastně fungují docela dobře. No a teď na závěr, jak teda my můžeme porovnávat, když řekneme, že tento ovál my dokážeme reprezentovat jako modrou a jedná se o ovál a toto jako červená a ovál, tak z toho potřebujeme získat to jedno číslo, co my děláme tou kalkulací naší mysli. A ten přístup je vlastně hrozně jednoduchý. To je totiž Pythagorova věta. A Pythagorovu větu, doufám, jste každý minimálně slyšel, doufám, že velká část by ji dokázala i spočítat, ale my si to můžeme představit tak, že my, kdybychom si představili prostor, kde na jedné ose budeme mít barvu a na druhé ose budeme mít tvar, tak bychom dokázali říct dobře, já spočítám vzdálenost těchto dvou barev, protože prostě na barvy máme nějakou metriku, která nám řekne, jak jsou si který barvy podobný nebo nepodobný. To bych odečetl dal na druhou, potom bych si udělal to stejné pro tvar, kde bych to odečetl dal na druhou, no a kdybych to odmocnil, tak dostanu vlastně přesně tuto vzdálenost. Kdyby těch dimenzí bylo víc, třeba těch 4096, tak to udělám úplně stejně, akorát to budu dělat pro všechny ty dílčí věci sám. Pak se už tomu neříká euklidovská vzdálenost, ale L2 distance, kterou já jsem měl tady jenom jako napsanou. Takže jinými slovy, já vlastně počítám takovou lepší Pythagorovou větu, aby mi vytvořilo takovýto grafíček. Tak a těch metrik samozřejmě na porovnávání je víc, hodí se pro různé kontexty jiný. Možná za zmínku stojí jako manhattanská vzdálenost, to si můžete podle toho, jak jsou ulice v Manhattanu, které jsou na sebe kolmé, takže když se chcete dostat z jednoho místa A do místa B, tak to nemůžete střihnout skrz domy, ale musíte chodit vlastně jenom po těch jakoby kolmých ulicích. A další, která se používá poměrně často, tak je kosinová vzdálenost,
která v podstatě jenom říká, já vezmu směr, kterým se tam dá dojít a beru ten rozdíl těch směrů, jak bych se tam dostal. To znamená, ne jak daleko musím jít, ale jenom kterým směrem já půjdu. A tohle to je všechno, protože ta podobnost je klíčová pro mnoho různých oblastí v psychologii nebo v neurovědách, jak jsem říkal, protože pokud nedokážeme popsat, jak jsou si které věci podobné nebo nepodobné, tak na spoustu věcí jsme krátký, protože nedokážeme rozlišit velmi jemné otázky. A bych poděkoval svým kolegovi Jirkovi Lukavskýmu, kterým děláme spoustu věcí dohromady a je to velká zábava. Takže to je všechno a otvíráme prostor na otázky.